Při příchodu na odběrové místo si vydezinfikujete ruce. S připraveným občanským průkazem a průkazem pojištěnce přistoupíte k prvnímu stanovišti, kde vás zdravotník před vyšetřením zaeviduje. Zdravotník vám vrátí vaše doklady a vydá průvodní list se štítkem na zkumavku. Pokračujete k druhému stanovišti, kde průvodní list se štítkem odevzdáte. Zdravotník zkontroluje vaše osobní údaje a vysvětlí vám průběh odběru. Poté provede samotný odběr, který je podobný běžnému PCR testu. Zdravotník vás odvede do čekárny. Výsledek testu se dozvíte nejpozději do 20 minut. Po dobu čekání je nezbytné dodržovat rozestupy 2 metry. Zdravotníci vyhodnotí test a vyzvou vás k převzetí výsledku. Zároveň vám předají další instrukce, jak se chovat. Pokud budete pozitivní, ale nemáte příznaky, zamíříte na nejbližší PCR odběrové místo. Tam předložíte výsledek antigenního testu a vyčkáte na další odběr. V ostatních případech odcházíte bez nutnosti dalšího vyšetření a držíte se předaných pokynů. Před odchodem si vždy vydezinfikujte ruce.